to není tak, jak to vypadá, já vám jenom mávám. <laughs> Ach jo. Nazdar bazar, já jsem Craftman a vítám vás u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu. Proč nemám kalhoty? Když jsem dělal to, co jsem dělal, to bylo přesně kvůli tomu. <laughs> teď jsem vás dostal. Ne, dobrý, to bylo trapný. Ehm, proč stojím tady? Ehm, není to z toho důvodu, že bych se schovával a splýval s břízou nebo dělal to, co jste si mysleli, že dělám, ale no, teď už jsem to ukázal. Výborně. Přesně kvůli tomu, jsem tady stál. Ehm, trošku jsem to tady předělal, nebo předělal, respektive spíš dodělal. Tady můžete vidět takovýhle fujky pruh ze dřeva, ten se mi tam nelíbí, ale bohužel zevnitř nechci hlínu, takže tohle to ještě nějak domyslím. Ale to teď není důležitý. Tady jsem to předělal, to jak jsem říkal, dával jsem mi fotku na Facebook, vidíte, další výhoda, kdybyste měli like na Facebooku, tak o tom víte, takhle se to dozvíráte až teď, no, jako, jako, no. Nicméně, jako už jste se z názvu videa poznali, tak dneska se budu věnovat tady tomu, což bude automatická výpalovna, už jsem se tady trošku připravil, docela teda musím uznat, že ukápla i slza s tím, jak, ne, dobře, ne, ne, ale skoro, skoro s tím, jak jsem dělal ty hopry, protože jakože, protože jakože, hm, zajímavý, to si nechám patentovat, protože fakt vyplejtvat nějakých pět steků železa jenom kvůli hoprům, prostě to je úplně, <laughs> proč? <laughs> Fuj, <laughs> ty krása. Pardon, to nebylo v plánu. E, tady mi něco chybí. Jo, už vím, co mi chybí, tady mi chybí takový ten blíž šutr, je jedno. E, tady to je teda úplně dodělaný, jinak strašně bych vám chtěl poděkovat za lajky u toho minulého dílu, který jsem tak strašně vyfejlil a měl asi 14 minut a byl absolutně voničem a všechno se mi nepovedlo a tak dál. Fakt bych nečekal, že tohleto se vám bude líbit, mě to byl snad úplně nejláko nej nejlákovaně, já nemůžu mluvit. To byl snad úplně nejlajkovanější díl ze všech, který jsem kdy vydal. Já vám strašně děkuju, fakt mě to hrozně moc těší a dává mi to fakt hodně energie do natáčení dalších videí a doufám, že i zlepšování, já to co, co říkám pořád. To je to je. Nicméně, tady je... Takové jakože, no, jak tomu, prostě okno, no, <laughs> nevím. E, já jsem to, když jsem to tady předělával, tak tohle to bylo vlastně celý ze dřeva a tady byla prostě jaká fuj, hnusná dřevěná stěna. Myslím, že si to dokážete představit, že to asi vypadalo dost příšerně. No tak jsem se tady rozhodl udělat něco takový dle, v podstatě jsem nad tím nepřemýšlel a vyšlo z toho tohle jinak. Možná si říkáte, proč je tady ta sugarcane, ta je z toho důvodu, že takhle to vypadá hnusně, a je tam vidět ten slouk. který sice zvenku vypadá dobře, ale Zevnitř teda ani náhodou. No, tamhle tu farmu na ty dýně tu někdy přesunu, protože dýní mám takový tušení, že mám dost, ale rozhodně budu potřebovat farmu na dýně a hodně dýní, protože jakože... Jsem furt s tím jakože, můžete mi to někdo vysvětlit? Protože dýní tady potřebuju fakt hodně a ještě jsem tady úplně nedořešil osvětlení a tak. Tady to ještě nevím, jak bych mohl dořešit, možná pokud by se vám chtělo a něco by vás napadlo, tak, by vám, tak byste mi mohli napsat, co udělal s tady tím, já jsem tady chtěl udělat nějaký okno nebo něco, ale, ale, nevím, no, možná to celý zadělám, nebo tady nějaký jakoby quick drop, nebo něco takového, to je jedno, když tak mi to napište, pokud vás něco napadne. Není no nic, já už to nebudu zdržovat a jdu na to, co chci dělat, což teda je ta automatická výpalovna. Tak, já si tady rovnou vám ty PC a jdu na to. Vlastně všechno bych měl mít připravený. Jo, mimochodem, to je, tohle jsem zapomněl zrušit, ale to je jedno. Jednou už jsem tenhle ten díl dělal a absolutně se mi nepoved, tak doufám, že tenhle to ten nebude to samý. Pokud ho vidíte, tak se poved aspoň tak, abych se za něj nestyděl. <laughs> takže, takže tak. Jinak jsem říkal, no prostě dělal jsem tenhle ten díl už jednou a absolutně se mi to nepovedlo, no takže tady zbylo pár zbytků z toho a to nevadí. Tak, já začnu tady rovnou. Bude to vlastně na 16 pecí, což už jste asi poznali z toho, že jsem měl v ruce 16 pecí a bude to fungovat vlastně úplně automaticky, což znamená, že já jenom naházím věci do bedny, nebo jak to ještě udělám, no vlastně on to úplně přesně promyšlený, jak to udělám, ale foj, se spadnul. Mám to vlastně úplně přesně promyšlený, jak to udělám, ale já ještě vám to nechci úplně říkat. Nechce se překvapit, od toho je to video, abyste to dokoukali do konce, že jo. Tak, tady, tady budou dropy, takhle čtyři. Jo, ráda. A ty mi to vlastně budou vy, jakoby vyndavat to, co vyteče z těch pecí, tak mi to budou vyndávat tady do bedny. Já se najím. Tak, paráda. Mohl bych si už možná udělat nějaký, já se podívám jenom kolik mám jídla. Mohl bych si už udělat nějak, jo, ještě tam něco je, no, ale mrkev a brambory používat nebudu, to vám říkám rovnou, že to prostě používat nebudu. Možná na, množení vesničenů, ale jinak, jinak ne, prostě to mi přijde až moc snadný zdroj Ty melouny jsou v pohodě, že jo, ty nepřidávají nic, takže to mě ani nebaví jíst. Tak, portal taky někdy přesunu, ale to jsou furt plány do budoucna, teď dělám tohleto. Huh, um, takže jak to, tady vlastně bude bedna, která, nebo bedna, respektive minecart, který, když tady zmášnu tlačítko, ne, to přesně ne, já si sem to tlačítko rovnou hodím, proč mám v inventáři dveře? Jo, protože jsem tam nedělal dveře a oni si po třech, že jo, přesně proto, super. Um, tak vlastně mi tady odjede, rozhodí to do těch pecí, vrátí se a dole bude takový obvod, který vlastně, když to z těch pecí vyleze, tak mi cvakne a spustí to tady celý znova, včetně to uhlí, tady bude bedna normálně, to se bude dávat tady dolů do minecartu a ten mi tady rozveze uhlí. No a vlastně pokaždý, když z těch pecí něco vyleze, tak se tam rozhodí nové suroviny a takhle to bude vlastně úplně stoprocentně efektivní. Akorát teda, aby to bylo úplně stoprocentně efektivní a nejefektivnější z nejefektivnějších věcí, co kdy nejefektivnější byly, tak tam budu muset dávat minimálně dva steky na přepečení, ale když budu mít dostatek uhlí, což teda jakože zatím nemám, zase to jakože, což teda zatím nemám, uh, já vím, jako mám ho rost, ale ne tolik, kolik bych chtěl. No tak až ho budu mít dost, tak teprve budu moc plejtovat. Nicméně to mi ještě chybí hodně hodin v dole. Mimochodem, nevím, jestli jsem to říkal, myslím, že jo, ale to je jedno, já sadím, že ne, takže to radši řeknu znova. V tom branči, tamhle, já zatím budu tady něco dělat a budu na to mezitím tím vyprávět, tak dám se sem ho jakhle nahoru. V branči jsem našel několik ložisek diamantů, a chtěl bych je vytěžit, ale ještě předtím samozřejmě musím někde získat fortune, což znamená, že já bych se mohl někdy vydat taky na, nějaký, na nějakou akcičku, na nějaký noční, noční fajtíček a e, nazbírat nějaký level. Já vím, že mám XP farmu, ale ta je v odsaď asi 500 bloků a to se mi nechce. A, ano, vím, že mám dva spawnery na K spidery, ale upřímně radši si těch pět levelů na ženu někde... E, kde? E, <laughs> někde v noci prostě venku, než abych, než abych tudy, počkej, tak. Tím se pojedu. Tak, než abych si zase tři hodiny stavil XP farmu, takže asi tak. Tak, tady dovedu zbytek hopru a já koukám, že já jsem jich ani tolik nepotřeboval, protože já jsem původně myslel, já jsem si to navrhoval tak, abych vám to mohl ukázat možná. Jo, to není špatný nápad. Tady to mám. Ne, tady ne, tady. E, ono to vlastně bude vypadat takhle, že vlastně já tady zmášnu tlačítko, že jo, ono se to, ono to, se rozveze do těch pecí a jakmile z těch pecí se něco vyplivne, tak tady ten obvod zajistí, aby to cvaklo znova a rozveze se to znova. A teď jsem absolutně zapomněl, proč jsem vlastně na tenhle ten svět. Jo, protože já jsem si to tady navrhoval s dvěma, hopra, nebo s dvěma řadama hoprů, už ani nevím kvůli čemu, ale stačí tam jenom jedna, takže proto. Takže tím pádem jsem ušetřil hoprů, jenomže já jsem právě to zjistil až ten díl, který se mi nepoved a tím pádem jsem si jich udělal o 16 víc. Tak, to byla jenom taková odbočka. Takže jeho průmysl bylo 19, ale to nevadí, ty se určitě někde ještě hodit budou. Tak, takový to v srdce, nebo v srdce, respektive kostru bych měl. Tak, teď, komparátoru 7, to by mi teoreticky mělo i stačit, ale řekl bych, že asi jo. Jeden bude tady, ten mi vlastně zjistí, že jo, jestli je item v tom dropru, a když bude, tak mi hodí redstone signál sem, takhle, a tady to bude rozvezený do dvou repeatrů. Já vím, že ty dispensery jdou navíc tak, že bych jakoby hodil takhle torčky, že jo, já tam tam zatím normálně vím, že se tam mají dávat redstoneový, prostě takový ten ten, ale to bohužel ty torčky redstoneový nezvládají. Bych vám to mohl ukázat, ale já myslím, že když vám to řeknu, tak to pochopíte taky. Ty torčky nezvládají redstoneový, uh, prostě ten rychlej signál, kde to prostě cvaká každý tyk a prostě se nevypnou ani nezapnou, že jo? protože mají spoždění. A to je jedno, prostě, prostě to nezvládají, takže to musím napojit takhle. A repeatry to z nějakého důvodu zvládají, vůbec mi to nevadí. Absolutně si nestěžuju. Tak, já to teda napojím, e, Jaká já to napojím? Tady, tady by se to mělo napojit, že jo. Ne, no to je jedno, tak já už tam ten blok nechám. Ne, já jsem na něco úplně zapomněl, ty jo. Vidíte, je kecám a vůbec. Já jsem tady zapomněl dát ještě ty rychlé hodiny, které samozřejmě jsou taky důležitý. Tak, ty se dají takhle. Tak, a takhle se dá komparátor a, a ten se musí zapnout. pravím se na ně klikne, že jo? Což asi víte. E, ten se musí zapnout a teď vlastně, když tam bude item, to začne cvakat. No a dostane se to právě, že sem. A teď já, teď já to vyřeším. Takhle jsem dal další komparátor. Hop, hop, hop. Uh, takhle, pojď sem. Ne, to jsem zahodit nechtěl, i když já ten mešcení teď nepotřebuji te No tak pojď sem koble už. Fu, to je vždycky... Tak počkat tady. No a teď, teoreticky, když jsem dám, já nevím, pár itemů. Vycvakaj a jsou tady nahoře. Měl by všechny tři. Ne. Jedna zůstala tady. A jedna tady. Tak, ty. Jdeš do tohodle a do tohodle. A ty Jdeš do tohohle a do tohohle, tak mi sakra vysvětli proč nefunguješ. Mě by to hodně, ale opravdu hodně zajímalo. No nezabili byste mě. Já tady celou dobu vykládám, a tady ten komparátor musí být za play. A tenhle nezapnu. No, a pak se člověk má divit, že to nefunguje, no ty kráso, tak to je teda... To je moc, ale tohle to už, tak no a teď to. Teď to taky něco ká... A já vím proč, no dobrý. Už, už jsem na to přišel, hele, tady to bude takhle. No přesně, teď se sekní, to jsem vždycky chtěl. Tak, konečně už vím jak na to, tak. Pojď sem, sem, hele, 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 hele. Už to bude, už to bude, kde mám ty holbo Já to tady nahoře, já. Už to cvaklo, dobrý. Tak ty budeš tady. Ty půjdeš takhle milý zlatý sem. Sem půjdeš, tak. Jo, a teď ty holbloky se zasekly tady. No přesně to jsem chtěl. A teď hop, hop. Dobrý, a teď když jsem dám, já nevím, třeba 14. Cvaká to, tady to cvaká, tady to... Shit. Co jsem komu udělal? Ty vole, co jsem komu udělal? Teď už pojď. 13. Jo, Funguje to, jupí, tyjo, konečně, oho. Já jsem teda jako vážně nečekal, že bych se tady tři hodiny musel štvát s tady tím. Dám tam, kolik, 13 redstoneů, ne, sem ne, sem jich dám, 13, tak. A teď se krásně celkají nahoře, jupí. A jich 13, no výborně, paráda, krása. Tak, huh, uh, tohle hotový. Fuh, tak. <laughs> Jsem se si 40 krát ale to vůbec nevadí. Tak, jsem tam tenhle ten dřevo, tenhle ten dřevo, dobře. A jen jsem trošku ztratil úplně e, pojem o tom, co jsem chtěl dělat, nebo takhle, co respektuje, co říkat a tak dál. Jo, já ještě, že mi zbyl nějaký iron, protože já si musím udělat koleje. Takže to znamená, že si ten musím vzít nějaký tyčky. A nemám náhodou nějaký koleje, tady by měly být, že jo. Jo, jedny, hmm, tak to se vždycky hodí, no. Mně jich stačí 16 vlastně. Ne, moment, moment, moment. Jo, já si udělám jednu várku kolejí, protože já tady těch víc nepotřebuju, že jo, já potřebuju už jenom ty zlatý. Protože to bude celý... Celý z power railu a ty se dělají takhle. Jo, ale těch se dělá šest. Tak to jsem nadšenej. Jsem si vždycky přál, jo, a těch já budu potřebovat ale 32. A 6x4 není 32. Takže tolik jich budu muset. Hele, mě nestačí zlato. No, to je výborný, no to je, skvělý. 30 jich mám. A no, myslím, že by to i stačilo, jako, no, ale... Bych někde... A ne. Udělám to symetricky, hezky. Jedno zlato mě nezabije. Pak se někdy udělám gold farmu a bude mi to, víte kde. Úplně jedno, tam mi to bude. Tak. E, takže, 36 tady těch kolejí, 16 tady těch redstone blok, ne, redstone blok, redstone blok, redstone blok. No to se nesmí zapomínat. Tak. Ty pojď sem. Vodu teď nepotřebuju, vemu se ještě nějaký redstone, protože mi dochází, tak. A jdu to tady rozesejt. Takže, vlastně tady bude jedna, takhle, a tady bude to tlačítko, a tady bude minecart s který vlastně vyjede. Ježíš, já jsem... Ne. Já jsem tyhle ty na špatnou stranu. <laughs> Proč? Co jsem komu udělal? <laughs> Ach jo, to snad není možný. Hele, a nemá náhodou tohleto jakože čistě teoreticky. Nechci jako dělat machra, jo, ale nemá to být takhle. A vy že jo. Přesně jak. Dobrý. Tak, já se budu zase pomalu líst po těch oprech. Tak, paráda. A dám tam ten zbytek. Kolejí. Pojď. Už tam budu, paráda. A teď tady vlastně musím udělat takovou zarážku. Takže já to dám Takhle a takhle, paráda Přesně takhle, ne Tak To skopnu, protože to nepotřebuju O, pojď sem. tak, dobrý A sem bych dal asi normální koleje protože... Ne, nedal, dobře Tak, prej ne, no, tak jsem normální koleje nedám e, Myslel jsem, že jo, ale Ale, ale očividně, očividně ne. ne Ne, nechceš mi říct, že to e, Já se v tom F3 nevyznám Absolutně e, Facing north hmm, Dobrý tak to jsem si taky vždycky přál. Uh, uh, ono je totiž teoreticky možný, že já to mám udělaný na špatnou stranu. Protože, což bych jako docela nerad, protože uh, ono to má vlastně, ty koleje jsou tak trošku tupí, že vlastně oni se napojejí, že já to dám, jo, že oni ta, uh, koukají jakoby takhle. No jo, ale to by se napojovat neměli teda, že jo. Takhle by to mělo být v sajku. Pojď sem. Napoj se, počkej, připoj se Tak, hm, dobrý, no, tak tak to je výborný, to jsem si vždycky přál Ach jo, no to je, to je, teda To je, to je špatný, tohleto No, ale jakože to je hodně špatný Protože já vlastně Abych vám to nějak vysvětlil eh, Tak ty koleje, koukej takhle, ale oni se napojují, že jo. A když se napojí, já vím, že umím skvěle vysvětlovat, ale když se napojí, takhle. Šup. A už jsou jinak. A to už nikdo nezmění prostě. Jejich, tohle to už nezměním. Nijak, nemám šanci to změnit. A když tam dám redstone nic, prostě to už, to už je ztracený, to nezměním. A ani když tam dám blok, protože, hele jo, hm. Hele jo, dám tam blok. A ty koleje jsou stejně pořád takhle. Což znamená, že já jsem trošku v loji. A tohle to nikdy neudělám. No, takhle, jedna možnost by tu byla, hele, já když už jsem si takhle, dobrý, tak jo, pohoda, vyřešený to je. Když já už jsem si vlastně udělal takhle zbytečně hoprů, tak já to vlastně můžu navíst takhle, že jo. Tak tohle udělám dvěma řadama. A já doufám, že jste mě s těma pochopili, no. Jako pokud ne, tak ono to je stejně asi jedno, ale prostě, prostě to takhle nejde. Ty koleje se spojí k sobě a to už to, už to prostě nezmění. Oni jsou tak tupí, že se prostě nenechají rovně, no. To bohužel. Můžete si to zkusit, když budou ty koleje jakoby směrem na... Kde to zase je? Směrem na sever nebo na south, je to mimochodem tady. Tady, facing south což je sever a jich, a tak, tak, to nepůjde, ale když budou mířit takhle, na východ nebo na západ, tak vám to půjde. No. Což znamená, že já tady musím udělat takovouhle věcičku. No, ještě, že jsem si těch oprů udělal víc, no, protože aspoň takhle jsem připravený. Kdo je připraven, není překvapen, no a teď mám trošku v peci, že jo. Ne, tady, dobrý, tak tam ji nechci. No a teď ten zbytek já vlastně hodím sem, no. Tak se nedá nic dělat, bude to, bude to o jednu řadu hoprů delší. No. Ale to vůbec nevadí, protože. Prostě tak, no, prostě to nevadí. Eee, no a teď ale. Ono to bude. Ježíš mara teď jsem pe. To bude hopr. A tady dlouho natáčím. 25 minut, Ježíš Já to se nějak sestříhám ještě, ale. To je jedno. Tak. No, přesně, přesně o tomhle mluvím. Výborně. Jo, krása, teď se mi to aspoň napojilo normálně. No, takže teď to vlastně bude tady tak, že ten, hop, že ten minecart vyjede a místo toho, aby se napojil na tuhle stranu, tak se napojí sem. Dobrý, takže to by bylo vyřešené, A teda zruším toho. Teď mi to zase zajelo do pece, že jo? To jsem nechtěl, tak. Já se musím dostat nahoru. Šmarja. začíná se to komplikovat tohle. Já jsem čekal, že se to postavím, že se to zapamatuju. Postavím to a bude to primitivní. No a to ještě nemám zdaleka ani všechny obvody udělaný. Ježíš Maria, to je bordel v tom ty krása. Dobrý, ale tak aspoň ten rozvoz už mám hotový. No a vypadá to docela slušně, bych řekl. <hým> tak jo. Co dál? Já teď vlastně musím udělat to, že co já musím dělat? Já bych tady to tohle, to bude asi zatím nejlepší. Udělám, udělám všechno, co potřebuju a pokud už udělám jenom ten obvod pro vycelkávání a bude to vlastně všechno hotový. Takže já si sem vezmu Minecraft, ne, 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 ne s hoprem, ale mankart s pecí, ještě jsem neudělal ten mankart s oprem. I vlastně ono by to bylo jedno, že jo, protože tak, to je bude jako osamocený jedno dřevo, nedá se nic dělat, promiň. Pak někde natěžím jiný a dám tě k němu, tak. Uh, mankarty se nestekujou, to je výborný, super tak neumím absolutně kraftit, to jsem furt pletou. já tam dám vlastně Minecraft s, s bednou, doufám, že jsem předtím neřekl specí. Tak, takhle to vlastně bude. Jo, já to ještě musím tady napojit, že jo. To je taky dobrý nápad. Když to dám sem, tak by se to mohlo zapnout všechno, že jo. Jo, o jednu to nevyšlo, paráda. Tak to je skvělý. Tak já to hodím takhle, tak, tak. A tak. A musím si udělat ještě jeden redstone blok. No, no, je to trošku teď náročnější na materiál, když jsem to udělal na blbou stranu, ale za to já nemůžu. Za to může ten svět, že se vygeneroval takhle stupidně. To já bohužel neovlivním. Tak, teď dám ještě redstone block sem, no a jsme v pohodě. Koleje jsou zapojený, mě e, mně došly asi ty, že jo. Hm, tak to je e, co teď? Já jsem tam normální, ono to vadit nebude. Teda jako doufám, no tak jestli to vadit bude, tak to při nejhorším předělám, že jo, to se taky nic nestane. Tak, teď to nějak dodělám blokama, ať to nějak vypadá. Ty půjdeš sem, rozsvítím to tady, ať se tu zbytečně něco nespavne, což by asi nemělo, ale tak jistota, je jistota. No a teď vlastně to přijede sem, tady se to odrazí. Samozřejmě musí to být takhle v blok dál, protože kdyby to bylo tady, tak se mi sem naskládají asi čtyři ty nebo tři věci, já nevím. Prostě takhle to jakoby vyjede sem a takhle to zase rovnou jede a kdyby to tady na chvilku zastavilo, tak to na tom hopru bude stát o nějakou chvilku díl, kdyby se to odráželo odsaď, tak to na tom hopru bude stát nějakou chvilku díl a dá se mi tam víc věcí, než, by, než by mělo, takže by to pak už nefungovalo tak, jak má. Nebo fungovalo, ale ne, ne, tak, jak, by. Ne tak, jak má. No, teď přesně to jsem řekl, že jo. Dobrý, uh, ale už se bych řekl, že se docela blížím ke konci. Tak, vlastně rozvoz mám, jo, ještě se musím dát hopr. Jo, moment, ale tak to já musím ještě, tak počkej, tebe odsunu. Ne, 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 stůj! No to je no, no tak aspoň můžu zjistit, no dobrý, neodrazí se, super. Tak to je teda špatný. To jsem úplně nechtěl, aby se neodrazil. Jo, ale mě je už jasný, proč on se neodrazí, protože on vlastně tam nemá power rail, že jo. Hmm, tak to je, je, hluboký, hluboká myšlenka, no. Takže já si musím udělat zbytečně ještě dalších šest těch, těch kolejí. Takhle šest, Zbytečně dalších šest kolejí kvůli tomu, že ten Minecart je prostě blbej a nedokáže se odrazit na normální kolej. No co, no, tu jsem si prostě zvykl, že tady ten, dejme tomu, projekt má trošku vyšší spotřebu materiálu, takže uh, Takže tak, dobrý, tak ty jdeš sem. No a teď by se to mělo odrážet tak, jak má, super. Takže tebe já teda zničím, protože mi utíkáš, když tě posunu, což já nechci, tak zase tě znovu do dohromady. A a. a. Doufám, že mi to tu nějak nebude překážet, teda, jak jsem to tady posunul, snad ne, no, uvidíme. Jestli jo, tak na to kašlu, nebo, nekašlu, prostě já už si nějak poradím, to je jedno, už, už jsem to, už jsem udělal hodně kompromisů, tak abych to ještě nedodělal, že jo. E, takže vemu hopr a ten dám sem, přesně sem, tak. Teď bych ještě potřeboval bednu, ale ta teď není důležitá. Výborně. Základní systém by byl. Tak už jsem jenom dodám bedny, ale to je, to je jenom malý detail. Tak, Teď ten obvod. E, takže já vlastně to bude, kde to bude zjišťovat? Tady by to mohlo zjišťovat? No, tady já to udělám asi tady. E, teď přemýšlím. Vlastně když. Ono to je jedno, ale já to radši udělám tady. Ale v testu jsem si to navrhoval takhle, takže to udělám tady. Tak, e, teď komparátor. Komparátor, ten bude přesně pecem. Komparátor bude přesně... A, ah, sticky piston nemám, jasný. Takže ještě jedna chybička. Já si tady nějak vyblokuju nahoru. Ale už to začíná vypadat tak nějak, jako že to je hotový. No, sice absolutně není, ale to je malý detail. Tak, a koukám, že v jednom z dalších dílů se rozhodně vydám do Strongholdu, protože já se musím přiznat, nevím, jestli jsem to říkal, ale já jsem ještě nikdy nezabil draka. Jakože zabil, ale ne v survivalu, nebo tak, prostě... Prostě tak, no, jsem drakový panic. No. Jo. Padrak, což asi nedává smysl, ale... <laughs> to je jedno. E, prostě jsem... Jo, ale tady mám taky osamocený dřevo, no, vidíte, jak jste dva. Tak to je samo nějaký jiný dřevo. Bych se mohl tak jakože nějaký dřevo vydat natěžit, no, protože očividně dochází. Tak, Ježíš to je zase žrout za tohle, to, to je příšerný. Tak, to je takhle. Hop, hop, sticky piston, paráda. A no, takže se prostě v nejbližší době vydám do Strongholdu Já se ještě podívám, měl bych mít nějaký Blaze Rhody, že jo? Mám 17 paráda. No tak jo, no, tak to se můžete těšit na v jednom z nejbližších dílů, v příštím, přes příštím, případně přes, přes, příš, přes, přes příštím. Se můžete těšit na Stronghold, pokud mě teda nenapadne něco jiného, tak třeba tady pobíhat tak trotl po kolejích, což je určitě vždycky nejlepší, no. hlavně v reálném životě, když se jede proti vám vlak. Ne, to je jedno. E, tak, tady jenom piston, což vlastně udělá to, že jakmile e, tady to vyšlo signál, ten komparátor, jakmile vlastně tady z té pece něco vy vyleze, hele, tady mám kolej, no, tak já jsem si nemusel dělat zbytečně, no ty kráso. Takže já jsem si udělal šest kolejí, teď totálně zbytečně, protože, hm, to je jedno. No a vlastně tady jakmile z té pece něco vyleze, fuj, teď jsem selek, pardon, mě jenom e, zavibroval mobil kapsa a já jsem selek, že mi upadla noha, takže... Huh, trošku infarkt, ale dobrý. Um, tak tady vlastně jakmile něco vyleze z toho a dostane se to do té bedny, tak jakmile to projde tudy, tak to ten komparátor zjistí, pošle tady signál do pistonu, který se hned otevře, tím pádem tady mi to pošle takový krátký signál. Tak a teď vám konečně můžu ukázat jednu úplně ultra ultimátní věc, na kterou jsem přišel poměrně nedávno. Já tomu říkám vybíječka, jo? <laughs> nevím, proč, ale podle mě to dává takový smysl. Uh, ono je, existuje tohle, podle něj normálně. Já teď jenom nevím, jak se tomu říká tranzistor? Ne, transistor, ne, ne, ne. ne. Uh, um, do prčic. Teď si musíte myslet, že jsem absolutní dement, jo, ale já se tady fakt nedokážu vybavit. Já vám to někam napíšu, tady do titulku, to je jedno. Doufám, možná. Jestli ne, tak, tak co No vás to stejně asi nezajímá, to je jedno. Um, takže vlastně tady bude. Redstone, že jo? A teď to povede sem a to se udělá takhle A já vám to hned ukážu, co to dělá, jo? Podle mě, podle mě je to naprosto, ale totálně naprosto Ultimátní nejlepší věc, kterou jsem kdy objevil Protože to je naprosto boží uh, hele jo Já si udělám tlačítko Ne, ne tlačítko, já tím ho pro něco pošlu, hele jo Přesně jakhle to bude fungovat Pošlu tím třeba tohle Aha já, já, už vím, už jsem si vybavil, jak to bylo. Omlouvám se za tady to, zdržení, ale tak. Teď to vlastně bude Takhle redstone, tak ještě to prokopu kousek dál. Ježíš Maria, to jsou zase problémy, ty jo. Tak, ty jdeš sem, sem ne, ty nejsi nejseš za play. Takhle redstone. A tady je výstup. No a teď hele jo, ty, to úplně, jo, já, já, jsem z toho. Sledujte. Tady tím projde krátký signál. Jo, ten repeater se musí dát tady tím projde krátký signál a ono to... <coughs> Já vím, že je to prostě úplně nic, jo? Vám tu si říkáte jako, co? Z tohohle seš na prášky, z tohohle máš orgazmus a tohle to všechno. Popravdě, ale... Jo, protože tohle je úplně nejlepší obvod, který jsem kdy našel, protože to, to tak strašně pomůže, ale tam se pošle krátký signál a ono to vydrží. A ten signál může trvat úplně jak dlouho, no dobře, jak dlouho ne, ale tady jde o to, že v tom hopru teď tam může procházet třeba stack itemů a tady stejně prostě půjde jenom tady ten krátký signál, což já přesně potřebuju, protože vlastně tohle mi bude ovládat ty minecarty, který jakoby vylezou, že jo, teď tady bude trošku otravovat sakání, tak já vám to stiším e, že vlastně tohle bude ovládat ty minecarty, které se budou m, potom postupně, že jo, tam rozvážet ty věci a tím pádem, kdyby tady v tom hopru pořád něco bylo, tak ono by to pořád bylo zaplý a tady ty koleje by byly pořád zaplý, což znamená, že ten minecart by jezdil sem a tam. Což nechci, to už by zase prostě nedělalo to, co má. A hlavně by to dělalo hluk, což samozřejmě je hlavní věc, proč tady dělám tenhle ten obvod a nenechám tam ty minecarty, aby jezdili pořád. Asi tak, nesnáším hluk. Uh, takže, že vlastně tak no, takže to dělá tohle. No a teď já jediný, co už musím udělat je vlastně, uh, moment... Jestli si to myslím správně, tak jediný, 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 co já musím udělat je navíst redstone do uh, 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 moment do tohohle bloku, tam já musím dát half a nemám half ok, to je super tak jsem já tady s tou udělám celý blok a teď vlastně já musím navíc redstone sem tím pádem ne, to jsem nechtěl uh, takže tak léhle a tady jsem zase něco pokonil. Hm, tak já se na repeater, no, zase se dělat. Tak, jsem pojel repeater, když to ne, to je další spoždění, to já nechci. Jak bych to? A ono by to ale teoreticky se mohlo spustit takhle, ne, já teď úplně nevím. Nespustí. Jo, protože jsem to dal, hm, jasný. <laughs> A je hned jasný, Ježíš Maria, vy už musíte řvát do monitoru normálně. Já se prohlašuju, jakože umím s Redstoneem docela dost, jo. Ale občas prostě, když nad tím absolutně nepřemýšlím, tak tak bych se nejradši zabil, jo, protože to, je strašný. Tak dobrý, teď já to musím navíc tamhle, tamhle, tam přesně ne, to, takhle, tam jo, ale nesmím zničit ty koleje, že jo. Kam spadly ty koleje, doufám, že ne, někam, bylo se v peci nějaký, že jo. Tak, Teď já to musím navíst, navíst tady do těch kolejí, což znamená, že, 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 ten redstone bude tady. Tak, no a teď už se jenom tady nějak dohrabu dolů. Výborně, paráda, přesně tady, vede to tak, jak chci, vede, super. Takže takhle, no, a já můžu prohlásit, je hotovo! Uuu, právě jsem dodělal automatickou výpalovnu, teda doufám, že jsem na něco nezapomněl, ale pravděpodobně ne. Tak jo, do to poprvé vyzkoušet. Já se stejně vzadím, že to fungovat nebude, protože jak se znám, tak ale ja, moment, já bych tady ale měl mít nějaký bedny, že jo. Nemám? Jako fakt? Kam jsem dal všechny? Jo, do těch hoprů, jasný. To je chytré, já jsem dal všechny bedny do hopru. Tak, uh, to mi ale asi stačit nebude, viď? Nebude, super. Uh, takže ještě jedno dřevo. No jasně, polož tam tu bednu, proč ne? to je super. Zajímavé, že si item framey nezničí, když tam tu bednu položím. Tak, tady je takhle druhá bedna a to už by mělo být všechno. Paráda. Tak, eh, zadělám už to všechno v offscreenu, protože už myslím, že to máte plné zuby a já si taky, protože už natáčím 40 minut a doufám, že to nějak se stříhám aspoň do 20. No, to je jedno. Uh, tak jo, do to vyzkoušet. Uh, jdu si vzít uhlí. Jo, ještě jsem zapomněla jednu věc, no ale to na to už kašlu, to už udělal off-screen, nebo, nebo v příštím díle. Jo, dobrý, to udělám v příštím díle, to už jenom taková rychlovka. Uh, já jsem tam chtěl ještě dát nakonec toho takovou, že prostě když v té poslední peci bude dojde uhlí, nebo dojde, bude tam polovina uhlí třeba, tak se mi tady rozsvítí lampa, že mi došlo uhlí, abych věděl, že ho mám doplnit. Tak. No, a já si teď tady mám teda nějaký, já nevím, to třeba. Stejně, k čemu potřebuji uhlí? akorát na přepalování na točky, že jo? Takže si ho můžu vzít, kolik chci. Tak, dám to sem. By se mi to. Ne, meč tam nechci dávat, to fakt ne. E, takže by se mi to mělo plnit tady do, tý, do, tý, do tohohle toho. Tak, přesně. Teď už se to tam neplní, protože. Tak, výborně. E, protože jsem s tím pohnul. Dobrý, tak jo, e, už to neudělalo kecávat, takže dám tam stek. Kolik tam je uhlí? Přepalí mi tohleto stek? E, ne, tady. Tohle mi rozhodně přepálí stek. Chvilka napětí. Tři, dva, jedna. A jedem. Joha, já jsem se nedal koleje. Chybička se vloudila. OK. To byla jedna věc. Dobrý. E, jak to tady vypadá? Já se podívám do té pece, jestli peče. Nepeče, nedalo se tam uhlí. Aha. To by asi mohl být trošku problém jo jasný no tak ale to byste mě zabili já jsem nedal um, já jsem nedal redstone k tomu uh, jsem nepřivedl redstone z tlačítka do to, to je jedno, to stejně řekl máš postřihu no to byste mě zabili, já jsem zapomněl dát uh, navíc redstone do toho tlačítka k tomuhle tomu takže to znamená, že se mi to samozřejmě nepřepeklo no, takže teď uh, uvidíme, chvilka napětí dvě už to jede Teď by to teoreticky mělo přepejkat, přepejká to, paráda, je tam přesně tolik hopru, teda hopru, uhlí kolik chci. teda věcí, tak a teď Ježiš, já jsem dement, ne, je, jeď, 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 dobrý, teď jsem tomu úplně překazil to, co to má dělat, hele, 10, 12, 14, jo, funguje to, paráda, hele, a znova to jede, krása Tak, přesně takhle, ježiš, no tak teď jsem úplně šťastný. Tylo. U asi po stoletech letech stavění to konečně funguje, je tam ještě něco, není. No a teď ono to vlastně tady se bude spouštět pořád, do té doby, než se to celý přepeče. A až se to celý přepeče, tak, tak to bude dobrý. No a už jenom poslední várka, tak ježíš, pardon, teď jsem strčil do mikrofonu poslední várka. A je tu 64 stounů, paráda za takovouhle krátkou chvilku. Super. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký komentář. Určitě mi to dodá hrozně moc energie, do natáčení samozřejmě zlepšování mojich dalších videí. Já se s vámi loučím a čau u nějakého dalšího videa.